like I'm a move with a Smith. Like what? Shoot, don't miss. How you booming for niggas that said you was snitching? Like what? You the reason he dissing. Oh, he said that he said I'm smoking on now, I'm high as a pigeon. Takže guys, jsme ve skateparku Tovačov. Jsem tady s Domčou, já a Raďa. Budeme hrát dneska Cold Shots. Takže první bych dal něco na rozježdění. Počkej, dáme inwards. Nice. Takže teďka dáváme Raďovi call a dáme Bree Whip v airu. Vyber si, kde chceš. Invert. A on už totiž jo. Nice, Bree Whip, hotovo. Takže já ti kolnu. No. Bree double v airu. Tak teďka Raďo calluješ Domčovi. Tak pojď. Jo. Oh shit. Jsou na to 2 pokusy, takže si Monstera nedal 100, tak pojď ještě jednou. Dobrý. Takže Domčo, teďka koluješ Raďovi. Já potřeba týkat v airu, jenom zatím ještě. Budeš slavnej. YouTube. Sorry, to bylo špatně natočený. Takže Raďo, teď ty koluješ mě. Pojď, kámo. Dobře. Já to půjdu tam, ať tam máme asi nějaký trik. Ski. Stop. Já jsem to vypil, vole. Dělej. Takže já koluju Domčovi vybambrlu. Kde? V airu? Jo, ne v bangu. Jakým? Velkým nebo malým? Ve velkém. To jsem zvědavý, jestli dá. Tak pojď véru. Tak pojď tady véru. Park bych dal. Nebo, no dáme si to spíš. Uznáváme. Jak koluju Raďovi. Raďo, chci u tebe vidět whip front scoot. Pojď to třeba v tamtom rádiusu. Oh no. No tak bohužel Raďa má S-ko a ty koluješ mě. Takže já ti kolnu přes Ačko Buttercup. Vole, já tam radši dávám spíš whip butter než butter. Tak tam jde butter třeba. Bílá, vole. To není kachna, ale to je nějaký ten, ne? Fajný kachna. Jo, dal jsem to. To je úplně divně, ale jo. Haďo. Koluješ Domčovi? Vyblí Ambřelu. Krásná. Pojď to transfer. Chceme to transfer. Ček jo. Invert! Je tak. Byla vybambrela? Tak jestli to teďka dáš véru, tak písmeno nemáš. A? Máš písmeno. Já to taky moc neumím už. Takže teďka dává Domča Raďovi. Já chci vidět invert, kde chceš. Vidíš, kdy, vole. Je to přezáčko třeba. No, já jsem to chtěl dát přezáčku. To zkusím, já to zkusím, ano. OK. Nebudeš na Poprvé jsem No, to tak chtěl jo. dát na přezáčku, ale jsem nechtěl být čůra. Ček přezáčko, to je nejlehčí tady. Jako jo. To neumí hlavně. Je takhle, aha. To je na bank. No. Nevím. No, Esko. takže Raďa má SC. A jo.
Bohužel. Nevím, co bys šel, ale... Třeba... Invite VIP. Kde? Váš, přezáčka si. Jestli jsi v Airu, tak můžeš jít v Airu. V Airu to neumím vůbec. Fakt. Já to jde na platku. A to dá. Škoda. No, Já. Teď přál žizlo. Takže, já koluju Romčovi. Je mi jedno, že to půjde. Dávám ti keclou umbrelu Véru. To je šílený. OK. Prej, že chill, jo? Říkal chill, že? Ještě to zaseru asi. Oh shit. Takže vy máte už oba dva srdce, vole? Řádný, vole. Tvé, co to cítím? Já cítím, vole, šumku. Jak sladká. Rohlíková šunka, to je dobrá. A to... Čukej, to je nos, jo, kámo. Mňam, mňam. Takže teďka já koluju Raďovi. Tak jo, no. Dávám ti brýčko do malého bangu. Tam do toho. Jo. udělá stejnou chybu jak já. Raďo? Upřímná reakce na to, že jdeš na fletu, ale ne do rampy. Ne. Mám úplně rovně katlou desku a tady jsem rovně symetricky, kámo, To je ultrasymetrický. vrtal šrouby. Kuluješ? Já ti zadám do flip přezáčku. Dám asi na to. Když se dám na fotbal, tak budu na straně. Jo. Lol. Konzistent. Taková stejný trik. Tak kdo koluje teda? Já. Raďa koluje Domčovi? Umíš vypatry, ne? No, Dal se, ale... ale Brie Butter. Vybater. Ale ve Vero. To udělal si dělat jinde. Tak ho transfer to má. Víte, jak to skáče. Heal whip. Výmluvy, monster. Nedal heal whip. To byly 4 whipy. Umřel. Jo, co bylo? Umřel. Taky jsem Tak to je velek baterka. To byly 4 whipy. No to se musíš podívat sám, kam to. Ukaž. Jako uvidíme, no. Tak budeš to točit agendy. To nevadí. I když Andy to točí možná i líp než ty. No, točíš to tak nějak stejno. Koloběžka, prcina, děcka malý. Říkal by brát. Latáčit jako praví kamarádi. On kdyby se posral, vole. Ještě tam vole jeho ta páska. Dej si radši olé kolu, vole. Dej si olé kolu. Olé. Šílený. Whip butter. Whip butter? Já bych mám- dal whipa a přitom bych si namazal na hlavu máslo třeba. To by tak mohlo být dobrý. Dám Brie Butter. To je jedno. Tak kol, prostě. Ale to. Co ti zabolelo? Prdel. Oh shit. Dobrý buttercup. Dobrý whip butter. Dobrý. Dobrý se. To byl duple. Duplicate. Jak huge bad. You guys. Pet simulátoru. Huges, I see one. Oh my god. I see mini pet. No. On má oholí ty řídítka, ale čum na to. A to jsou nový. On má oholí, ale. Nemám. Jako,
No, Možná trochu, ale no, na tebe to nemá. Mně se líbí, jestli to chce. nemá, ale možná trochu. Takže, Raďo, máš par, stejně jak Domčo, já mám jenom par. Já jezdím no footy jezdím. Hej, co děláš, vole? Ty vole. Já mám jenom péčko. Jo. To bylo ráda, kde byl. Je ti kolo? Hau, píčo, neď to. Bolí to? Ne, to nepříjemný, protože nic neslyším, vole. Já. Zvoní mi v uši. Já ti kolo finger vybrývají. Oni jsou na... Takže já si na tohle beru rýdu, protože to chci celkem dát. Ok. Takže nedal jsem to, takže mám PA, takže 2 písmena, pořád dále vedu. Takže by... Kam hezky.